rádio, se mohl přijít a podívat se na skupiny Fiction, kde přijal pozvání. A chtěl bych říct, že ty narozeniny mají taková jedna známka, k tomu jsme se nesejí. A ty narozeniny by nikdy nebyly, kdybych nepotkal několik lidí v životě, z nich tři už nežijou. A ten večerní cena byl to Neila Hafsa, Ivan Jous a Václav Havel. Takže na ně myslete, jako na ně myslím já, protože nebejte jich, tak myslím nebyla ani my. A děkuju moc Jitce, kterou jsem dlouho je čím hlavním krásnější. Díky Lábus, díky. Pro nás je to moc. My přejeme samozřejmě všechno nejlepší. A hraj. Yeah.
vás vítáme. Já poprosím trošku postupně víc. Maličko.